Hezký den, vážení přátelé. Zjistěte, jaký vaše vlastní domácnost může být nekonečným zlatým dolem. Existuje mnoho lidí, kteří hledají způsob, jak zbohatnout. Nikdy je však ani ve snu nenapadne, že mohou začít těžit zlato rovnou teď hned, a to dokonce přímo ze své vlastní domácnosti, svého domu či bytu. Je to podobné jako v tom příběhu farmáři, který vlastnil farmu a měl na ní obrovský balvan, který mnoho let používal jen k přidržování vrat od stodoly, aby se neotvíralo. Jednoho dne propukla zlatá horečka a tak farmář svou farmu prodal a jel hledat štěstí do míst, kde se našlo zlato. Nový majitel farmy si záhy všiml zvláštního balvanu u vrat a začal jej zkoumat. Posléze se jej rozhodl naložit na vůz a dovést jej do města k zlatníkovi, který po bližším prozkoumání potvrdil majitelovu domněnku, že se jedná o zlato. Ve skutečnosti šlo o jeden z největších zlatých valounů, které kdo kdy našel. Když se nový majitel farmy vrátil z města na svou farmu, nechal si udělat rozbor tamního pozemku a zjistil, že celá farma sedí na jedné z nejbohatších zlatonosných žíl, jaká kdy byla objevena. Nedopusťte, aby se vám stalo něco podobného. Stáhněte si e-book o tom, jak můžete začít těžit zlato ve své domácnosti. Každý ví, že vlastní dům se vyplatí, protože vlastnictví vytváří kapitál. Byty a domy představují jistý kapitál. Avšak podobně jako byty a domy je určitý kapitál spojen i s každou domácností a jejím provozem. Málo kdo totiž vidí to, co je zřejmé, a je ještě méně lidí, kteří přemýšlí o tom, jak by tento kapitál své vlastní domácnosti začali těžit, aby jim to přineslo příjem. Jak je to vůbec možné? Jednoduše tak, že využijete konceptu nezbytných peněz. Nezbytné peníze jsou peníze, které každý měsíc utratíte, abyste zajistili chod vaší domácnosti. Jestliže je stejně tak jako tak musíte každý měsíc vydat, dávalo by vám větší smysl zařadit to tak, aby vám pomohli nějaký příjem také vytvořit, než jen zaplatit všechny složenky? Jen přemýšlejte o těch desítkách či dokonce stovkách produktech či službách, které potřebujete každý měsíc tak jako tak nakupovat, a to všechno nezbytně. Když to zařídíte chytře, budou vám tyto nezbytné výdaje přinášet každoměsíční příjem. O tom, jak to udělat, se dozvíte v PDF e-booku, který získáte vyplněním jednoduchého formuláře. Klikněte na odkaz níže pod tímto videem, vyplňte formulář a stáhněte si e-book zdarma. Těšíme se, na viděnou. Mějte se fajn.